Čau, čau. Já vás zdravím u dalšího videa. Teda, ale ne s dýmkou, ale s elektronickou cigaretou. No a proč tady dneska jsme? Chtěl jsem vám ukázat a představit práci jednoho človíčka, na kterého jsem narazil cca před 5 lety. Kdy jsem si chtěl vygravírovat pracovní vizitkáře. Jako dárek. No a narazil jsem na toho človíčka. Jeho práce se mi líbila se mi, jak to prezentoval. Rychlost, po finanční stránce to bylo plná lahoda tehdy. Což si teda udržel dodnes, stejně tak jako kvalitu práce. No a hned v dalších týdnech, potom co mi přišly ty první dva vizitkáře, který teda už nemám, jsem si nechával gravírovat takovouhle krásnou tabatěrku. Dostala teda chudinka zabrat a jí tahal po nočních, takže je uflákaná ze všech stran, ale to gravírování tam pěkně vidět. Je to můj vlastní osobní erb, který teda kreslila přítelkyně. Chudinka byla asi čtvrt roku zahrabaná v heraldice, aby mě to navrhla. A byl jsem s ním neskutečně spokojený. Tohle je teda gravírovaný ještě diamantem. Nicméně potom jsem nechával gravírovat nějaký nože a to už dělal laserem a ta práce se mi líbila ještě víc. A tak jsem dostal od své úžasné přítelkyně dárek, a to v podobě placatky. Přijáte s ním na chatu a nebo nahory a ta placatka je výborná. Zase s mým erbem. Tohle je teda dělaný laserem a musím říct, koukám, že na videu je to vidět hůř než v reálu. Je to vidět hůř než ten diamant v reálu, což v reálu je to prostě naopak. V reálu je ten diamant vidět hůř a tohle je vidět. No a z druhé strany moje iniciály, ale já to spíš bych se dalo říct, že to je můj monogram. Takže k tomu jsem dostal ještě takovouhle krásnou sponu na peníze, což je výborná věc. A když jdete do společnosti na ples, tak prosím vás buď sponu na peníze, nebo nějakou mini šrajtofli. Ne, že prostě zažil jsem situaci v Hiltonu v Praze. Vyšel borec a naditou peníženku, a peníženka byla asi takhle široká. V jednu chvíli mu spadla a vysypalo se z ní 100 kartíček. Albert, Tesco, Dráčík, Teta, DM. To nemá vůbec co dělat. Jdu do společnosti přece, tak to přizpůsobím, ne. Ale to je takový odbočení. No a protože mám fakt rád kov a šperky z kovu, tak jsem se chtěl ozdobit ještě něčím jiným. A tak jsem sehnal Noisy Cricketa 2, 25 verze, na který mám posazený teda Typhoon a GT4. Výborný atomizér. A na něm mám taky stvárněný ten můj erb. A z druhé strany iniciály. No. A pro ty, kteří by chtěli něco podobného, tak ukázku těch prací najdete na Facebooku ID Sperky. Případně dole v popisku budete mít odkaz na obchod idsperky.cz. To bude tady z Brna. Skvělá práce, skvělá domluva. Pro ty, kteří si by měli strach třeba jako co se týče financí, vůbec se nemusíte bát, ty finance jsou velice rozumný. A za tu odvedenou práci a za tu službu, kterou ten člověk jako posuje komplexně, je to fakt úplně minimum. Stalo se mně tenkrát, když jsem nechal gravírovat nůž pro přítelkyni, že jsem ho v 9 ráno dovezl, ve 2 jsem přijel domů a tak o 14:30, ve 14:45 mi přišla SMS-ka, hele, už ti to posílám domů. Takže i ta rychlost je fakt super, prošlo vám návrhy, pracuje fakt suprově. Můžu jedině doporučit. Říkám, 5 let jsem u něj stálým zákazníkem, objednávám si u něj. Takže jo. No a jenom na příště. Snad mě do příště přijde dýmka, takže bude dýmkový video. Ukážu novou dýmku. No ale zatím to se vám rozloučím, jdu si dobafat, dopít svoji oblíbenou zázvorovou limonádu,
a sestříhat si tohle video, ať vám ho můžu vydat. Tak jo, čau čau.